Já vás vítám u dalšího záběru z Ultimate General Gettysburg. Je to celkem vtipný, protože jsme už asi před 10 minutama natáčeli to poprvé. Mně spadlo ovládání. A během té doby, co se mi teda to stalo a co jsem musel vypnout hru, tak jsem zjistil, že vyšel nový patch. Takže budeme hrát mulťák v podstatě novou verzi. Ta hudba mimochodem je jedna z novinek v tom patchi. Bohou. Nejsem tu tady sám, je tu se mnou i Ulda. Juhu. Juhu, ano. Takže, ale invite friend, konečně. Tak co si dáme? Jo, si dáme? Jo, dáme si Battle of Devil's Den. Nebo když Unie utočila na Banner's Hill. Víš co, mi to je celkem jedno. Tak si tak půjdeme postupně, protože ty první dvě byly od začátku, tak ať dáme něco nového. Já půjdu třeba za Unii. Kde tě mám, vole? Tady seš. Kde jsem? Aha, tady jsem. Tam seš. No, kapitán. Okay. Já dokonce slyším tíkání odpočtu. No a očividně utočíš na mě. Ne, ne, tohle, to je tohle. Sakra. Tak pojď ty. Otrokáři. Měj za kampenější mapu. No ano. Se nedá nic dělat. Musíš být statečný a prorovat to. Mě dokonce máš tam vpravo nahoře i Nicky. To je upgrade aspoň. To je všechno second. No ty brďo. Ještě jsem udělal střelc. To se mi ne, mi se to nelíbí tady toto. Je, už je došel, že se zarů. Second corps. A já jsem ve třetím, tak kde je druhý? Postrádám generála, tyjo. Tohle bude fail. No to bude. Tyjo, vy jste šneci s těma dělama taky. Je, čtvrtá dobrovolnická rezervní artilerie. Mi přijde, super. Vždycky to se... Dobrovolníci, ti jsou nejlepší. Machina. Jo, dokonce, jo, tady vidíš, jak na koho oni utočí, že to bude, je červený disk, jakoby ta jednotka. Jsou ti dobrovolníci, když je člověk, a tady jsou.
kupředu dobrovolníci. Kill je dobře vymlácený, tyjo. To je super. Nějak se mi to nechce líbit. Neboj. Nic se ti nestane. Doufám. Tohle myslím, že bez posil nedám. Málo můžu. Neboj, tomu to dáš nějak, přece když mě přečísluješ. Vlastně nepřečísluješ teď. Já přečísluju právě, že vůbec. To ne, mě to nevadí. No, kam se vydal? Dobrý, že konečně líp vidíš, že ty tlačítka máš, je zmáčknutý.
Počkej, jakože další postavy už nedostanu? Myslím, že ne. To je špatný. Já už slyším, jak něco přichází, co? Troufám. Protože já nic nevidím. Já jsem slyšel nějaký bubnování tady, tak... Kdyby? Kdyby něco? Jo, mně přichází, no, teď to. Jsi se potěšil, ty. Tak to víš, je potřeba trošku ti zvednout morálku. Chybí mi tady to winning slightly, to je. Jako z fakt. Už vidí tam ty regimenty vzadu, co ti vychází. Pomoc! No, no. Fifth course, no to je super, ale jakože by třeba generál došel aspoň. A sakra posily. Let's go! Tyjo, těch je. Fuj. Až se mi to líbit nechce. Ty kokos, tak na tom středu jsem dostal nějaký zářez. Myslíš Kershova? Nebo toho Barksdale'a? Barksdale. Jo, Barksdale tady jako ti dostali solidně, no. To jsi říkal, nebylo jich náhodou 1000 na začátku, nebo tak něco? Možná. Přeorganizovat. Což je?
což je. Mně se tady trošku prolomilo, se dívám. To mě se to prolamuje jak Vánočka, tyjo. Jako třeba generály těch divizí a ne tady ty byly jednoho. Ty se toho nebojíš očividně to prorvat, že? Já tam musím prorvat. Asi tak si to řeknu. Jsi blázen. Ty tam cpíš všechno, ty blázne.
Ježi, oni stojí zády, magoři. Jej! Cože? Victoli. Ne. Ale dívej na ty ztráty. Jo, no, máš je trošku větší. Co se týká killů, 620 Clarkova baterie. No, to byly asi ti, co tam pročistili toho borce. Toho... 1200, ty jo. Máš větší ztráty. Mám víc ztrát. Já teda vidím, že ty máš víc ztrát. Že? Já mám, že Union. Mám... Union! Losis! 3730. No a u tebe mám 5419. Já mám u sebe 2586. Dobrý, zajímavý. Dobrý. Hmm. Tak jo, co? A jo, to je konec. Tak jo, už jsem kapitán, yes!